Anna Plachetka, kdyby náhodou někdo nevěděl, naše operní hvězda, basbariton, bariton, teďko jste prej spíš bariton už jenom, jo? No, tak troufám si výš, než jsem si troufal. Jo, a to jde takhle, jako se postupně propracovávat nahoru? On ten hlas si o to řekne sám, jo. Tak se nějak vyvíjí a s ním i technika. No, vyvíjí, člověk spíš stárne, než to se vyvíjí, stárne, ale zajímavý je, že s hlasem si můžete dovolit jít vejš. No, asi i platově, že jo? No, platově rozhodně, tak to samozřejmě. Jo, čili čím je člověk placený, tím výš je schopen jít, ten hlas má radost, že to jde.